Hej, dnes večer se vydáváme na úplně jinou cestu. Nemíříme ke chrámům ani pyramidám. Nezastavujeme u hradů ani na bojištích středověké Evropy. Dnes večer míříme do mongolských stepí, do té nejrozlehlejší a nejkrutější krajiny, jakou si dokážeš představit. Místo, kde vítr řeže kůži, zimy promrzají kosti a nikdo, ale naprosto nikdo, ti nezaručí, že se dožiješ dalšího rána. Tady, ve stanu z plsti prosáklé kouřem, někdy ke konci 12. století, se rodí dítě do světa, který ho nechce. Otce mu zabijí. Matka ho vychová v hladu. Nevlastní bratr ho zradí. A přesto se to dítě stane největším dobyvatelem v dějinách lidstva. Bude se jmenovat Čingišán. A jeho příběh od pronásledovaného sirotka po vládce říše, která se rozprostírala od Tichého oceánu až k branám Evropy, je snad tou nejpozoruhodnější proměnou, jakou dějiny kdy viděli. Než se pohodlně usadíš, udělej si chvilku a dej like tomuhle videu a odběr kanálu. Napiš mi do komentářů, odkud posloucháš a kolik je u tebe hodin. Vždycky mě fascinuje vidět, kdo se k nám připojuje ze všech koutů světa. Teď zhasni světla, třeba si zapni ventilátor na pozadí pro ten jemný bílý šum a pojďme se společně ponořit do dnešního příběhu. Jsem tvůj noční historik a mým cílem je, aby tě tenhle příběh přenesl časem, zatímco klidně usínáš. Abys pochopil, jak se sirotek z mongolské stepy stal vládcem největší pozemní říše v dějinách, musíš nejdřív pochopit svět, do kterého se narodil. A ten svět nebyl vůbec laskavý. Mongolsko 12. století bylo rozlehlé území, téměř nepředstavitelné pro někoho zvyklého na moderní města. Step se táhla do nekonečna do všech směrů, oceán žluté a zelené trávy, která se vlnila ve větru jako mořská vlna. V zimě teploty klesaly na -40 stupňů, mráz tak krutý, že se zdálo, jako by tě samotný vzduch kousal. V létě slunce pálilo bez slitování a prach se zvedal v oblacích, které oslepovaly. Neexistovaly cesty, neexistovala města, neexistovaly jasné hranice. Jen obrovská nebe, nekonečné pláně a stáda koní, ovcí a jaků, která se přesouvala z jedné pastviny na druhou v rytmu starém tisíce let. Lidé, kteří tu žili, byli kočovníci. Mongolové nestavili domy z kamene ani dřeva. Bydleli v jurtách, kulatých stanech pokrytých plstí, které dodnes vidíš v Mongolsku, snadno postavitelných a rozložitelných, ideálních pro život v neustálém pohybu. Všechno se točilo kolem koně. Kůň byl jejich dopravní prostředek, jejich zbraň, zdroj potravy i pití. Kvašené kobylí mléko, zvané ajrak, bylo jejich základním nápojem. Koňské maso, sušené na slunci nebo pod sedlem, bylo jejich jídlem na cestách. Mongol bez koně byl jako rybář bez lodi. Ztracený člověk. Děti se učili jezdit dřív, než se naučili chodit po vlastních nohách. Ve 3 nebo 4 letech bylo mongolské dítě už přivázané k sedlu a zvykalo si na rytmus zvířete. V 5 nebo 6 letech střílelo z luku ze sedla. Dovednost, která by v jiných kulturách vyžadovala roky vojenského výcviku. Pro Mongoly to byla prostě součást života. Mongolský kompozitní luk byl pozoruhodná zbraň. Menší než anglický dlouhý luk, ale stejně silný, ideální pro střelbu z koňského hřbetu. Zkušený mongolský lučištník dokázal vystřelit šípy se smrtelnou přesností na vzdálenost přes 200 metrů v trysku. To nebyla jen vojenská dovednost. Byla to dovednost k přežití. Bez luku jsi nemohl lovit. Bez lovu jsi nejedl. Bez jídla jsi zemřel. Jednoduché. Ale život ve stepi nebyl jen bojem proti přírodě. Byl to i neustálý boj mezi lidmi. Mongolsko 12. století bylo místo bez centralizovaného práva, bez jediného vůdce, který by vynucoval pořádek. Mongolské kmeny mezi sebou válčily tak přirozeně, jako dýchali. Nájezdy, překvapivé útoky na soupeřící klany s cílem ukrást koně, ovce a ženy byly běžnou praxí, skoro sportem. Spojenectví se tvořila a rozpadala rychlostí větru.
Tvůj dnešní přítel mohl být tvůj zítřejší nepřítel. Náčelník klanu mohl ráno přísahat věrnost mocnému chánovi a večer ho zradit, pokud se objevila lepší nabídka. Věrnost byla křehkou měnou v mongolské stepi a nikdo to nevěděl lépe než rodina, do které se narodil Temujin, ten, kdo se stane Čingišánem. Jeho otec se jmenoval Jesugej, náčelník klanu z kmene Bordiginů, statečný a ctižádostivý muž, ale ne nejmocnější vůdce stepy. Jesugej byl potomkem Kabulchána, který byl kdysi vůdcem širší mongolské konfederace, ale ta jednota se dávno rozpadla. Jesugej vedl skromný klan, dostatečně silný, aby přežil, ale ne dost velký, aby dominoval. Temujinova matka se jmenovala Hoelun a její příběh říká vše o světě, do kterého se tohle dítě narodilo. Hoelun nebyla Jesugejem dvořena. Byla unesena. Byla ženou jiného muže, náčelníka klanu z kmene Merkitů, se kterým klidně cestovala, když ji Jesugej uviděl a rozhodl se, že ji chce. Spolu se svými bratry Jesugej přepadl karavanu, zahnal jejího manžela a vzal si ji násilím. Hoelun podle tajných dějin Mongolů, jediného textu, který nám vypráví tuto epochu z mongolské perspektivy, plakala a křičela tak hlasitě, že ji Jesugej musel uklidňovat. Ale ve světě stepy nebyl únos žen tragédií. Byl to jen další kapitola. Hoelun se přizpůsobila, stala se Jesugejovou ženou a porodila mu děti. Temujin byl první, narozený pravděpodobně v roce 1162, ačkoliv přesné datum zůstává mezi historiky sporné. Legenda říká, že se narodil se sraženinou krve v pěsti, znamení, které Mongolové vykládali jako předpověď velkého válečníka. Bylo to znamení síly, násilí, osudu. Ale osud měl jiné plány pro první roky Temujinova života. Když bylo Temujinovi přibližně 9 let, Jesugej ho vzal na důležitou cestu. Byl čas chlapce zasnoubit. Běžná praxe v mongolské kultuře, kde se sňatková spojenectví uzavírala od dětství. Jesugej ho odvezl ke kmeni Ongiratů, kde našel vhodnou dívku jménem Brte. Temujin byl ponechán tam, aby žil s rodinou své budoucí ženy. Období přizpůsobování, které mohlo trvat několik let. Jesugej odjel sám domů. Cestou se zastavil v táboře Tatarů, soupeřícího kmene, se kterým měli Mongolové staré nepřátelství. Tataři ho poznali, ale nenapadli ho otevřeně. Místo toho ho pozvali k jídlu. Jesugej, ať už ze zdvořilosti nebo z neopatrnosti, přijal. Jídlo bylo otrávené. Jesugej ucítil účinky jedu cestou domů a poslal posla pro Temujina. Než chlapec dorazil, jeho otec už byl mrtvý nebo umíral. Jesugej Baghatur, válečník, který unesl ženy a vedl nájezdy, který si vybudoval klán silou a odvahou, zemřel otráven u jídla se svými nepřáteli. Temujinovi bylo 9 let a jeho svět se právě zhroutil. Jesugejova smrt nebyla jen osobní tragédií, byla to politická katastrofa. V mongolské stepi závisela moc klanu na jeho vůdci. Bez Jesugeje neměl klan Bordiginů důvod zůstat pohromadě. A nezůstal. Téměř okamžitě začali Jesugejovi spojenci a vazalové odcházet. Jeden po druhém, pak ve skupinách, lidé, kteří přísahali věrnost jeho otci, se rozhodli, že nic nedluží 9letému dítěti a nechráněné vdově. Hoelun se je pokusila zastavit. Tajné dějiny nám říkají, že za nimi jela na koni, mávala klanovou korouhví a prosila je, ať neopouštějí rodinu. Někteří se dočasně zastavili, zahanbeni, ale nakonec odešli i oni. Ve světě, kde přežití záviselo na počtu lidí kolem tebe, zůstala Temujinova rodina téměř sama. Hoelun, Temujin, jeho mladší bratři Kasar, Kačjun, Temuge, jeho sestra Temulin a 2 Jesugejovi synové z jiné ženy, Bekter a Belgutej, byli ponecháni, aby přežili na vlastní pěst. Představ si to. Žena se 7 dětmi, bez klanu, bez ochrany, bez významných stát, uprostřed stepy, kde každá zima byla potenciálním rozsudkem smrti. Hoelun byla pozoruhodná, sbírala kořínky, divoké plody,
ryby z řek. Naučila děti lovit sviště a polní myši. Udržela rodinu při životě železnou vůlí a výdrží, která vzdoruje představivosti. Ale v tomto kontextu extrémní chudoby a každodenního boje o přežití se stalo něco, co Temujina poznamenalo navždy. Bekter, starší nevlastní bratr, se začal chovat, jako by byl vůdce rodiny. Bral si nejlepší jídlo, poroučel a, což bylo nejhorší, kradl loveckou kořist Temujinovi a Kasarovi. V rodině žijící na hranici hladovění to nebyla jen urážka, byla to existenční hrozba. Temujin šel za matkou si stěžovat. Hölyn ho pokárala a připomněla mu, že nemají jiné spojence než vlastní stín a musí držet pohromadě. Temujin poslechl. Pak matčinu radu zcela ignoroval. Společně s bratrem Kasarem Temujin Bektera ulovil. Našli ho samotného na kopci a obklíčili. Bekter je viděl přicházet. Neutekl, nebojoval. Sedl si do trávy a řekl jim, podle tajných dějin, že jsou jejich jediným stínem a jediným bičem, čímž odkazoval na to, že bez něj bude rodina ještě zranitelnější. Temujin a Kasar ho zabili svými šípy. Temujinovi bylo pravděpodobně 13 nebo 14 let, když spáchal svou první vraždu. Tento moment je zásadní. Ne proto, že nám ukazuje Temujinovu krutost, ale proto, že nám ukazuje něco mnohem důležitějšího o jeho povaze. Temujin nepřijal nadvládu nikoho jiného. Ani bratra. Ani v té nejzoufalejší situaci. Jeho preference byla jasná. Raději mrtvý nebo vrah než podřízený. Tento princip, toto absolutní odmítnutí podrobení, se stane motorem celého jeho života. Hölyn byla zuřivá, když se to dozvěděla. Přirovnala ho k divokému zvířeti, k tygrovi, který požírá vlastní bratry. Ale co se stalo, stalo se. Bekter byl mrtvý a Temujin byl nyní fakticky hlavou rodiny. Vražedný teenager v čele rodiny vyhnanců. Ne zrovna začátek, jaký byste si představovali pro největšího dobyvatele světa. Ale mongolská step ti nedávala, co si chtěl. Dávala ti to, co jsi přežil. Zpráva o zabití Bektera nezůstala nepovšimnuta. Temujinova rodina už byla marginalizovaná a zranitelná. Nyní jiný klan, Tajčiutové, kteří byli Jezugejovými spojenci, ale po jeho smrti odešli, rozhodli, že se Temujin stal potenciální hrozbou. Mladík schopný bratrovraždy byl mladík, který se mohl stát nebezpečným. Poslali skupinu válečníků, aby ho zajali. Temujin utekl do lesa, kde se skrýval několik dní a přežíval jen na vodě a kořínkách. Ale hlad ho donutil vyjít ven a Tajčiutové ho chytili. Nasadili mu na krk dřevěnou kladu, ponižující pomůcku, která znehybňovala krk a ruce, a vodili ho po svém táboře jako zajatého zvířete. Zacházeli s ním jako s vězněm, nikým objektem posměchu. Ale i v tom ponížení Temujin prokázal něco. Pozoroval, analyzoval, čekal. A jedné noci s pomocí mladíka z tábora Tajčiutů, který se nad ním slitoval, nebo možná viděl něco v očích vězně, co stálo za záchranu, Temujin uprchl. Mladík, který mu pomohl, se jmenoval Čilaun a Temujin na něj nikdy nezapomněl. O roky později, když se stane chánem, bude Čilaun jedním z jeho nejdůvěryhodnějších generálů. To je další určující rys Temujina. Dokonalá paměť na věrnost i zradu. Ti, kdo mu pomohli v jeho nejtemnějších chvílích, byli odměněni s královskou štědrostí. Ti, kdo ho ponížili nebo zradili, zaplatili nejvyšší cenu. Někdy čekali roky nebo dokonce desetiletí, než trest přišel. Po útěku ze zajetí Tajčiutů se Temujin znovu shledal s rodinou a začal pomalu obnovovat svůj život. Ale ještě nebyl vůdce. Byl jen mladík s ambicemi a bez prostředků. Jeho prvním strategickým krokem bylo vyžádat si svou snoubenku Börte od rodiny Ongiratů. Cestoval k nim a oni, pravděpodobně ohromeni jeho odvahou a odhodláním, dodrželi starou dohodu. Börte přišla s ním a přinesla cenné věno. Plášť z černé sobolí kožešiny, jeden z nejcennějších majetků v mongolské stepi. S touto kožešinou udělal Temujin svůj první geniální politický tah.
Vydal se za Togrul Chánem, vůdcem mocného kmene Kerajtů a bývalým pokrevním spojencem svého otce Jezugeje. Vztah Andy, pokrevního bratra, byl v mongolské kultuře považován za posvátný, téměř stejně silný jako rodinné pouto. Temujin nabídl Togrulovi sobolí kožešinu a požádal ho o ochranu s odkazem na starý svazek mezi Togrulem a Jesugejem. Togrul přijal. Jediným darem a chytrým odkazem na minulost Temujin získal nejmocnějšího ochránce, jaký byl k dispozici. Byl to teenager bez klanu, ale nyní měl patrona. A to měnilo všechno. Pod Togrulovou ochranou začal Temujin přitahovat stoupence. Zpočátku ne mnoho. Pár mladých válečníků bez klanu, uprchlíků, sirotků, lidí, kteří by v tradičním kmenovém systému byli nikým. Ale Temujin jim nabídl něco, co tradiční systém nenabízel. Místo založené na zásluhách, ne na narození. Pokud jsi byl statečný a věrný, Temujin tě pozvedl. Pokud jsi byl zbabělý nebo zrádce, zničil tě. Bez ohledu na to, jak urozená byla tvá krev. Tento princip byl v mongolské stepi revoluční, kde společenské postavení záviselo téměř výhradně na kmenovém původu. Syn chána byl důležitý, syn nikoho byl nikdo. Temujin tento systém rozbil. Vytvořil primitivní meritokracii uprostřed kmenové aristokracie a pro ty na dně společenského žebříčku byla jeho nabídka neodolatelná. Ale dříve, než mohl Temujin vybudovat cokoliv trvalého, step mu zasadila další ránu. Kmen Merkitů, ten, od kterého Jesugej před lety unesl Hoelun, se rozhodl pomstít. Jedné noci skupina merkitských válečníků přepadla Temujinův tábor. Temujin, jeho matka a bratři stihli ujet na koních, ale Börte, jeho žena, byla zajata. Merkité si ji vzali jako trofej, přesně tak, jako si Jezugej vzal Hoelun. Kruh násilí se uzavřel. Börte byla dána jinému muži z kmene Merkitů. Přesně nevíme, jak dlouho byla v zajetí, možná několik měsíců, ale stačilo to, aby otěhotněla. Když ji Temujin nakonec získal zpět, Börte byla těhotná. Jejich první syn Jochi se narodil krátce po osvobození a jeho otcovství zůstane navždy zpochybněno. Byl Jochi Temujinovým synem nebo synem merkitského únosce? Temujin tuto otázku nikdy veřejně neprojednával. Uznal Jochiho jako legitimního syna, ale stín pochybnosti Jochiho pronásledoval celý život a bude mít obrovské důsledky pro nástupnictví po Čingišánově smrti. Záchrana Börte byla první významnou vojenskou akcí Temujina. Neudělal to sám. Požádal o pomoc Togrul Chána a dalšího spojence, mladého ctižádostivého válečníka jménem Jamuka, který byl Temujinovým Andou od dětství. Společně napadli merkitský tábor, zlomili odpor a osvobodili Börte. Toto vítězství, ačkoliv rozsahem skromné, mělo elektrický účinek. Temujin prokázal schopnost zorganizovat spojenectví, provést koordinovaný útok a zvítězit. Lidé o něm začali mluvit. Další válečníci přicházeli, aby se k němu připojili. Malá skupina uprchlíků a vyhnanců rostla, pomalu ale vytrvale, jako řeka sbírající přítoky. Vztah mezi Temujinem a Jamukou je jedním z nejfascinujícnějších a nejtragičtějších v dějinách. Vyrůstali spolu, byli pokrevní bratři, spali pod jednou dekou, sdíleli jídlo a sny. Tajné dějiny nám říkají, že si dvakrát vyměnili přísahu Andy, gesto hluboké intimity a věrnosti v mongolské kultuře. Ale jak oba rostli v moci a vlivu, rozdíly mezi nimi se staly zřejmými. Jamuka byl aristokrat, věřil v tradiční kmenový systém, v hierarchii založenou na narození, v právo urozených vládnout. Temujin byl společenský revolucionář. Věřil v zásluhy, v osobní věrnost, ve schopnost povznést kohokoliv, kdo byl dostatečně dobrý, bez ohledu na jeho původ. Tento ideologický rozdíl je pomalu, ale nezadržitelně rozdělil. Okamžik rozchodu je v různých pramenech popisován různě, ale podstata je stejná. Jednoho dne, během společné cesty, Jamuka pronesl dvojsmyslnou poznámku.
naznačující, že on je nadřazený a Temujin by měl přijmout podřadnou roli. Temujin přímo neodpověděl. Poradil se s Hölyn a Börte, kterému poradili, aby se od Jamuky oddělil. Druhý den Temujin vzal své lidi a odešel. Tichý rozchod, který byl počátkem války trvající roky. Pozoruhodné je, co se stalo hned po rozchodu. Lidé z Jamukova tábora začali odcházet k Temujinovi. Ne pár, ale mnoho. Celé rodiny, podklany, válečníci se svými rodinami. Přicházeli, protože Temujin nabízel něco, co Jamuka nenabízel. Šanci. Pod Temujinem se syn pastevce mohl stát velitelem. Pod Jamukou zůstal syn pastevce synem pastevce. Volba byla jasná pro ty, kdo neměli co ztratit. Přibližně kolem roku 1185 nebo 1186 ho jeho stoupenci prohlásili za chána a udělili mu titul vůdce. Ještě nebyl Čingišán, ten titul přijde později, ale byl to obrovský skok od sirotka pronásledovaného po lesích. Provolání nebylo jednomyslné a nebylo uznáno všemi kmeny, ale bylo skutečné. Temujin měl nyní titul, rostoucí mocenskou základnu a, co je nejdůležitější, vizi. Ale jeho prohlášení za chána bylo i vyhlášením války. Jamuka, který se považoval za Temujinova nadřazeného rodem i tradicí, to viděl jako přímou urážku. A nebyl sám. Mnozí mongolští kmenoví vůdci nebyli ochotní přijmout samozvaného sirotka za pána. Válka, která následovala, byla dlouhá, brutální a složitá. Nebyla to jediná bitva, ale série střetů, spojenectví, zrad a vyjednávání trvajících téměř 2 desetiletí. První velká konfrontace mezi Temujinem a Jamukou se odehrála v bitvě u Dalan Baljutu kolem roku 1187. Temujin prohrál. Byla to bolestivá porážka a Jamuka, podle některých pramenů, uvařil v kovových kotlích 70 zajatců z Temujinova tábora. Akt ukázkové brutality mající vyvolat hrůzu. Ale i v porážce Temujin získal něco nečekaného. Jamukova krutost vyděsila mnohé, včetně některých jeho vlastních spojenců. Lidé, kteří se Jamuky báli, utíkali k Temujinovi, který byl znám jako tvrdý vůdce, ale ne bezdůvodně krutý. Muž, který trestal zradu, ale odměňoval věrnost. Temujin se z té porážky naučil lekci, na kterou nikdy nezapomněl. Nemusíš vyhrát každou bitvu, musíš získat každého člověka. Roky, které následovaly, byly obdobím rekonstrukce a trpělivé diplomacie. Temujin upevnil svůj vztah s Togrul chánem Kerajtů, rozšířil svou základnu stoupenců a zdokonalil svůj systém vojenské organizace. Začal zavádět strukturu, která se stane jedním z nejúčinnějších válečných strojů v dějinách. Tradiční mongolská armáda byla organizována na kmenovém základě. Válečníci bojovali po boku svého klanu pod vedením náčelníka svého klanu. Temujin to radikálně změnil. Rozložil kmenové struktury a přeorganizoval válečníky do jednotek po 10, 100, 1000 a 10 000, nazývaných Arban, Zun, Mingan a Tumen. Velitelé těchto jednotek nebyli vybíráni na základě kmenového původu, ale na základě schopností. Nadaný pastevec mohl velet 1000 válečníkům, včetně synů šlechticů. Tento systém měl několik geniálních výhod. Za prvé, ničil staré kmenové loajality a nahrazoval je loajalitou k vojenské struktuře a skrze ní k chánovi. Za druhé, vytvářel armádu, ve které každý voják přesně znal své místo a roli, efektivita, která byla v mongolské stepi neznámá. Za třetí, umožňoval mobilitu a rychlost reakce, které armády založené na kmenových strukturách nemohly vyrovnat. Desítkový systém nebyl úplně nový, existovaly precedenty v jiných kočovnických kulturách, ale nikdo ho neuplatnil s takovou důsledností a přísností jako Temujin. Nejenže ho zavedl, ale učinil ho posvátným. Jakýkoliv pokus změnit jednotku bez povolení byl trestán smrtí. Loajalita k jednotce nahradila loajalitu ke kmeni. A nadevším stála nejvyšší loajalita. Loajalita k chánovi.
Pokud pozorně posloucháš, doufám, že jsi už odebral kanál. Jsem noční historik a mým snem je vybudovat obrovskou komunitu lidí, kteří milují noci a poznání. Tisíce lidí ze všech koutů světa, propojených tou vnitřní touhou dozvědět se víc, aby lépe poznali sami sebe a žili lepší život. Vždycky to říkám a opakuji. Znát historii je zásadní proto, abychom neopakovali chyby minulosti. Proto tě chci poprosit, abys si vzal pár vteřin na odběr a sdílení tohoto videa svému kamarádovi, fanouškovi poznání. Ale teď pokračujeme v příběhu. Vedle vojenské reorganizace zavedl Temudžin další princip, který ho odlišil od všech ostatních vůdců stepy. Zákon. Ne psaný zákon, to ještě ne, ale soubor jasných pravidel, která prosazoval se železnou důsledností. Krádež uvnitř klanu byla trestána smrtí. Zrada byla trestána smrtí, ale ti, kdo se vzdali a přísahali věrnost, byli přijati, chráněni a začleněni. Temudžin nenáviděl jednu jedinou věc víc než cokoliv jiného. Zradu vlastního pána. Pokud k němu přišel válečník poté, co zradil svého vlastního vůdce, Temudžin ho přijal s podezřením nebo ho rovnou zabil. Logika byla jednoduchá a neúprosná, kdo jednou zradil, zradí znovu. Ale pokud válečník statečně bojoval za svého pána a byl zajat, Temudžin ho respektoval a často mu nabídl místo ve vlastní armádě. Tato filozofie vytvořila kulturu absolutní věrnosti, která se stane rozpoznávacím znakem mongolské říše. Nebyla to věrnost založená na strachu, ačkoliv strach přítomen byl. Byla to věrnost založená na jasné smlouvě. Buď věrný, buď statečný, dodržuj pravidla a budeš odměněn. Zrať a zemřeš. Jednoduché, brutální, účinné. Zatímco Temudžin budoval svou moc, mongolská step byla složitou mozaikou neustále se měnících spojenectví. Hlavní kmeny, kromě Temudžinových Mongolů, byli kerajté vedení Togrul Chánem, jeho nejmocnějším spojencem, Najmanové na západě, velký a bohatý kmen s nestoriánskými křesťanskými vlivy, Merkité, kteří Temudžina nenáviděli kvůli nájezdu, při němž byla osvobozena Börte, Tataři, kteří otrávili jeho otce, a samozřejmě Džamuka, který si shromažďoval vlastní koalici vůdců nepřátelských vůči Temudžinovi. Konflikt s Tatary byl jednou z prvních velkých zkoušek Temudžinovy nové armády. Tataři byli mocný kmen ze svazky z dynastií Tin v severní Číně, která je používala jako pěšáky proti Mongolům. Temudžin měl osobní důvod je zničit. Pomstu za smrt otce, ale i důvod strategický. Tataři byli přímým rivalem o kontrolu nad východní stepí. Kolem roku 1196 zahájil Temudžin tažení proti Tatarům. S pomocí Togrula a ironicky dynastie Tin, která v tu chvíli také chtěla oslabit tatarskou moc, dosáhl Temudžin důležitého vítězství. Způsob, jakým s vítězstvím naložil, je výmluvný. Nařídil popravu všech tatarských mužů, kteří byli vyšší než osa kola volovského vozu. Prakticky všech dospělých mužů a dospívajících. Ženy a děti byly vstřebáni do mongolského kmene. Byl to akt vypočítavé genocidy, jehož cílem bylo trvale eliminovat tatarskou hrozbu. Taková byla Temudžinova logika. Nepřátelé, kteří se vzdali, byli přijati s otevřenou náručí, ale nepřátelé, kteří odporovali nebo ho v minulosti zradili, byli zcela vyhlazeni. Neexistovala střední cesta. Vítězství nad Tatary masivně zvýšilo Temudžinovu prestiž. Dynastie Tin mu udělila čestný titul a Togrul obdržel titul Wangčán, hodnost uznanou Číňany. Ale úspěch přinesl i žárlivost. Vztah mezi Temudžinem a Togrulem, který byl vztahem patrona a chráněnce, se začal měnit. Temudžin už nebyl mladík žádající o ochranu. Byl nyní mocný vůdce sám o sobě a to zneklidňovalo Togrula, nebo přesněji Togrulova syna Senguma, který v Temudžinovi viděl rivala moci svého otce. Sengum přesvědčil Togrula, že Temudžin se stal příliš mocným a musí být zastaven, dokud není příliš pozdě. Togrul váhal, vázán přísahou Andy s Jezugejem a lety spojenectví s Temudžinem,
ale nakonec podlehl nátlaku svého syna. Nastrojili past, pozvali Temujina na falešnou zásnubní schůzku mezi Jochim a Sengyumovou dcerou. Temujin byl možná poprvé v životě zachráněn informátory. Dva koňáci z tábora Kerajtů jménem Badaj a Kišlik ho varovali, že jde o past. Temujin se rychle stáhl, ale ne dost rychle. Kerajté zaútočili a v bitvě, která následovala u Kalakaljdžit Eletu, utrpěl Temujin těžkou porážku. Ztratil lidi, byl donucen k ústupu a přeskupil se s pouhým hrstkou věrných válečníků u bahnitého jezera ve stepi. Byl to jeden z nejhlubších bodů jeho kariéry. Zredukován na pár desítek mužů, bez zásob, bez spojenectví, s nejmocnějším kmenem stepy usilujícím o jeho hlavu. Právě tady se odehrála jedna z nejslavnějších epizod Temujinova života. U jezera Baljuna, obklopen zbytky své armády, Temujin shromáždil ty, kdo zůstali, a přísahal, že pokud znovu získá moc, odmění každého z nich. Pili kalnou vodu z jezera a přísahali si vzájemnou věrnost. Tato přísaha, známá jako přísaha u Baljuny, se stala legendární v mongolských dějinách. Ti, kdo tam byli, lidé z různých kmenů, různých náboženství, někteří Mongolové, někteří Turkové, někteří dokonce muslimové nebo křesťané, tvořili tvrdé jádro budoucí elity říše. Temujin dlouho nečekal. S energií zoufalství a taktickým géniem, který ho charakterizoval, zahájil protiútok proti Kerajtům v roce 1203. Tentokrát zvítězil. Vítězství bylo úplné a rozhodující. Togrul uprchl a byl zabit najmanskými vojáky, kteří ho nepoznali. Sengjim uprchl do pouště a zmizel z dějin. Kmen Kerajtů, jeden z největších a nejmocnějších ve stepi, byl pohlcen mongolským kmenem. Za jediný rok přešel Temujin od uprchlíka k dobyvateli. Nyní zbývali jediní rivalové, Najmanové a Džamuka, který se k nim přidal. Tažení proti Najmanům v roce 1204 bylo demonstrací vojenské převahy, kterou Temujin budoval 2 desetiletí. Najmanové byli početní, možná početnější než Mongolové, ale byli organizováni podle starého kmenového systému, roztříštěného a pomalého. Temujin použil strategii obklíčení, manévroval se svou armádou s přesností, která Najmanům neponechala žádné ústupové cesty. Bitva byla masakr. Tajang Chan, vůdce Najmanů, byl zabit. Džamuka uprchl, ale brzy byl zajat vlastními lidmi, kteří ho vydali Temujinovi s nadějí, že si získají přízeň vítěze. Temujin popravil zrádce, kteří Džamuku vydali, věren svému principu, že zrada vlastního pána je nejhorší hřích. Pak se obrátil k Džamukovi, svému bývalému pokrevnímu bratrovi, svému bývalému nejlepšímu příteli, rivalovi, který ho provokoval roky války. Okamžik jejich setkání je v tajných dějinách popsán s vzácnou emocionální hloubkou. Temujin nabídl Džamukovi odpuštění a místo u svého dvora. Džamuka odmítl, řekl, že step není dost velká pro 2 lvy a požádal Temujina, aby ho zabil bez prolití krve. Urozená smrt v mongolské tradici, která znamenala uškrcení nebo rozdrcení kostí, aby jeho duch zůstal nedotčen. Temujin jeho přání respektoval. Džamuka zemřel a poslední vážný rival na cestě ke sjednocení Mongolska zmizel. Na jaře roku 1206 na březích řeky Onon, na místě hlubokého významu pro mongolskou kulturu, se shromáždili všichni vůdci kmenů stepy na Kurultaji. Velké shromáždění. Temujinovi bylo nyní přibližně 44 let. Od vyděděného sirotka, od poníženého vězně v dřevěné kladě, od uprchlíka pijícího kalnou vodu u jezera Baljuna, Temujin se stal nesporným pánem všech mongolských kmenů. Na tom Kurultaji mu byl udělen nejvyšší titul Čingišán. Přesný význam jména je mezi lingvisty sporný. Někteří ho překládají jako pán oceánu naznačující panství bez hranic. Jiní ho interpretují jako univerzální vládce nebo nejmocnější z mocných.
Ať je přesný překlad jakýkoliv, poselství bylo jasné. Toto nebyl jen další chán stepy. Toto byl vládce, který si nárokoval absolutní suverenitu. Nejen nad Mongoly, ale ve své vizi nad celým světem. A nebyl to prázdný nárok. Čingišán přicházel s plánem. Prvním, co jako absolutní pán udělal, bylo kodifikovat zákony, které v posledních letech neformálně prosazoval. Jasa, velký zákoník Mongolů, byla oficiálně vyhlášena. Nedochovala se nám kompletní verze Jasy, ale z fragmentů a popisů perských a čínských historiků můžeme rekonstruovat její podstatu. Jasa byla souborem pravidel, která řídila vše. Od vojenské struktury po chování v každodenním životě. Několik příkladů. Zrada vůči chánovi byla trestána smrtí. Krádež koní byla trestána smrtí. Cizoložství bylo trestáno smrtí. Ale zároveň Jasa garantovala náboženskou svobodu pro všechna vyznání. Zákaz zotročování Mongolů jinými Mongoly a systém komunikací a obchodu, který se stane legendárním. Čingišán, muž, který nařídil masakry celých kmenů, byl zároveň mužem, který zaručil náboženskou svobodu 200 století předtím, než Evropa vůbec začala přemýšlet o konceptu tolerance. Křesťané, muslimové, buddhisté, šamané, všichni mohli svobodně praktikovat své náboženství pod ochranou mongolského práva. Ne proto, že by Čingišán byl náboženský idealista, ale proto, že byl dokonalý pragmatik. Náboženské pronásledování vytvářelo odpor. Tolerance vytvářela podřízenost. Jednoduché. Druhou věcí, kterou udělal, bylo zdokonalit komunikační systém. Systém koňských štafet, byl rozšířen a kodifikován. Stanice byly rozmístěny v pravidelných intervalech po celém území, každá s čerstvými koňmi a zásobami. Posel mohl urazit přes 200 kilometrů denně a měnit koně na každé stanici. Ve středověku, kdy mohla správa z Paříže do Říma trvat týdny, umožňoval systém JAM přenos informací z jednoho konce říše na druhý během dnů. Byl to internet 13. století a dal Čingišánovi informační výhodu, kterou žádný jiný vládce té doby neměl. Třetí věcí, a možná dlouhodobě nejdůležitější, bylo vytvoření písemného systému. Mongolové neměli vlastní abecedu. Čingišán nařídil přijetí ujgurského písma, přizpůsobeného mongolskému jazyku, a vydal výnos, že všichni princové a úředníci říše se musí naučit psát a číst. Muž, který sám pravděpodobně nikdy neuměl číst, pochopil, že gramotnost je moc. Zákony musí být zapsány. Rozkazy musí být dokumentovány. Dějiny musí být zaznamenány. Ironie je hluboká. Největší dobyvatel dějin byl pravděpodobně negramotný, ale vytvořil systém, který umožnil jeho říši fungovat s byrokratickou efektivitou, o které jiné říše mohly jen snít. Se sjednoceným Mongolskem, vyhlášenými zákony a reorganizovanou armádou obrátil Čingišán svou pozornost za hranice stepy. Prvním cílem byla západní Sia, Tangutské království ležící jižně od Mongolska, ovládající průchody k bohatství Číny. Tanguté byly významná regionální mocnost s opevněnými městy, profesionální armádou a cennými obchodními vazbami. Odmítli uznat Čingišánovu autoritu. To byla chyba, kterou mnozí v následujících letech zopakují. Podcenění Mongolů. Civilizovaný svět, svět měst, hradeb a zemědělství pohlížel na Mongoly jako na primitivní divochy ze stepy. Neumytí kočovníci na malých koních. Jaké nebezpečí mohly představovat pro pevnosti s kamennými zdmi a armády tisíců vojáků? Odpověď přišla rychle a byla ničivá. Mezi lety 1205 a 1210 zahájil Čingišán několik tažení proti království západní Sia. Tato tažení sloužila dvojímu účelu – kořist a výcvik. Mongolové neuměli obléhat města, byla to dovednost jim zcela cizí, ale naučili se. Naučili se rychle. Začali odklánět toky řek, aby zaplavili město nebo ho připravili o vodu. Používali zajatce jako živé štíty před hradbami. Stavěli zemní rampy k překonání opevnění.
vstřebali čínské inženýry a osvojili si obléhací technologie, které zdokonalili a přizpůsobili svým potřebám. Království západní Sia nakonec kapitulovalo a stalo se mongolským vazalem. Ale skutečné poučení bylo jinde. Čingišán se naučil, jak dobývat města. A další cíl byl mnohem větší. Dynastie Čin, Džurčenská říše v severní Číně, jedna z nejbohatších a nejmocnějších civilizací světa. V roce 1211 se Čingišán rozhodl, že nastal čas zaútočit na dynastii Čin. Důvody byly mnohé. Pomsta za staletí, během nichž Čin manipuloval mongolské kmeny proti sobě navzájem, přístup k obrovskému bohatství severní Číny a v neposlední řadě demonstrace mongolské síly před největší civilizací regionu. Dynastie Čin byla obrovská říše. Desítky milionů obyvatel, města s kamennými hradbami táhnoucími se kilometry. Profesionální armáda čítající stovky tisíc vojáků, možná dokonce milion. Měli katapulty, balisty, kuše, vojenskou technologii, o které se Mongolům ani nesnilo. Měli velkou zeď, postavenou speciálně k odvrácení přesně takových invazí, jakou Čingišán plánoval. Na papíře to bylo šílenství. Armáda kočovníků, odhadovaná na 60 až 100 tisíc jezdců, proti říši s téměř neomezenými zdroji. Ale Čingišán nebojoval na papíře. Bojoval v terénu. A v terénu měli Mongolové výhody, které holá čísla nedokázala vyjádřit. První výhodou byla rychlost. Mongolská armáda se přesouvala děsivou rychlostí. Každý válečník měl 3 až 5 koní a střídal je během pochodu, aby udržel maximální tempo. Mohli urazit 100 kilometrů denně. Vzdálenost, na kterou konvenční armáda potřebovala týden. To jim umožňovalo objevit se tam, kde nebyli očekáváni. Útočit na více frontách současně a ustoupit dřív, než mohl nepřítel zareagovat. Druhou výhodou byla disciplína. Čingišánova armáda nebyla neorganizovaná horda. Byla to jedna z nejdisciplinovanějších vojenských sil v dějinách. Každý voják přesně znal své místo v desítkové struktuře. Rozkazy se předávaly pomocí praporců a ohňových signálů, což umožňovalo koordinované manévry ve velkém měřítku i na chaotických bojištích. Předstíraný ústup, jeden z nejobtížnějších taktických manévrů, byl prováděn s přesností, která opakovaně oklamala mnohem zkušenější armády. Třetí výhodou byla rozvědka. Čingišán nikdy neútočil, aniž by detailně znal protivníka. Vysílal špiony, obchodníky, přeběhlíky, kohokoliv, kdo mohl poskytnout informace o opevnění, posádkách, zásobovacích cestách a, což bylo nejdůležitější, o vnitřních politických sporech nepřítele. Když Mongolové útočili, už věděli, kde jsou slabá místa. V tažení proti Činům Čingišán mistrovsky využil vnitřní konflikty říše. Kytané, etnická menšina v severní Číně podrobená dynastii Čin, přešli na stranu Mongolů. Přeběhlíci od Činů poskytovali informace o pozicích armády. Pohraničních velitelé, rozčarovaní korupcí dvora, otevírali brány před Mongoly. Prvním velkým úspěchem bylo překročení Velké zdi. Ne přímou silou, ale lstí a využitím slabostí posádek. Jakmile Mongolové prošli zdí, zaplavili pláně severní Číny jako povodeň. Bitva u Jechulingu v roce 1211 byla katastrofou pro Činy. Mongolská armáda, početně slabší, ale takticky nesrovnatelně lepší, rozdrtila čínské síly ve střetu, který zanechal bojiště pokryté desítkami tisíc mrtvol. Legendy praví, že země byla bílá, od kostí ještě roky poté. Ale dobývání měst bylo jiný příběh. Mongolové dokázali ničit armády v otevřeném poli, ale kamenné hradby čínských měst jim odolávaly. Čingišán vyvinul systematický přístup. Nejprve zpustošil vše kolem města, zničil pole, přerušil zásobovací cesty a vyvolal vlnu uprchlíků, kteří přetěžovali zdroje obléhaného města. Pak, za pomoci zajatých nebo přeběhlých čínských inženýrů, stavěl obléhací stroje, katapulty, útočné věže, rampy.
Používal zajatce z dobytých osad jako první útočnou vlnu. Nutil je zasypávat příkopy a šplhat po hradbách, taktika vypočítavé krutosti, která vyčerpávala obránce bez obětování mongolských vojáků. Pokud se město vzdalo bez boje, bylo ušetřeno, podrobeno dani, ale ponecháno netknuté. Pokud město kladlo odpor, bylo zcela zničeno. Toto jednoduché pravidlo, vzdej se a budeš žít, vzdoruj a zemřeš, bylo nástrojem devastujícího psychologického teroru. Zprávy o osudu měst, která odporovala, se šířily před mongolskou armádou a stále více měst volilo kapitulaci před zkázou. Teror byl zbraní a Čingišán s ní zacházel se stejnou přesností, s jakou zacházel s armádou. Tažení proti Tinům pokračovalo roky. Čungtu, hlavní město Tinů, dnešní Peking, bylo obleženo a padlo v roce 15 poté, co Tinský dvůr již uprchl na jih. Mongolové město plenili celý měsíc a požáry hořely tak dlouho, že podle zpráv vyslanců, kteří místo navštívili později, byla půda stále mastná od lidského tuku ze spálených mrtvol. Pád Čungtu neznamenal konec dynastie Čin, která přežila v jižní Číně ještě 2 desetiletí, ale znamenal nevratný bod zlomu. Čingišán nyní kontroloval severní Čínu se všemi jejími bohatstvími. Hedvábí, zlato, porcelán, rýže a snad nejcennější ze všeho, znalosti. Inženýři, lékaři, písaři, řemeslníci, všichni byli vstřebáni do mongolského systému. Čingišán byl nenasytným konzumentem kompetence. Nezajímal ho původ člověka, zajímalo ho, co ten člověk dokáže. Čínský inženýr, který uměl stavět katapulty, byl cennější než 10 000 válečníků. Písař, který dokázal spravovat provincii, byl užitečnější než mongolský princ, který neuměl nic jiného, než jezdit na koni. Tato utilitaristická mentalita, tento absolutní pragmatismus, je to, co odlišilo Čingišánovu říši od všech předchozích kočovnických říší. Jiní vládci stepy také dobývali rozlehlá území, ale nikdy se jim nepodařilo je spravovat. Dobili, vyplenili a odešli. Čingišán dobil, vyplenil a pak spravoval. Používal porobené lidi ke správě toho, co dobil, a vytvářel systém, který se sám udržoval. Ale vítězství v Číně neuspokojilo jeho ambice. Jeho pohled se nyní obrátil na západ, k legendárnímu bohatství hedvábné stezky, k říši Chorezmšáhů, která ovládala Persii, střední Asii a obchodní cesty spojující východ se západem. A důvod, proč se rozhodl zaútočit na západ, nebyla jen chamtivost. Byl to hněv. V roce 1218 vyslal Čingišán obchodní karavanu přibližně 450 lidí, včetně mongolských a muslimských obchodníků, do Otraru, pohraničního města Chorezmské říše. Místodržící města, Inalčuk, zabavil zboží a obchodníky popravil, obvinil je ze špionáže. Čingišán, který si cenil obchodu a ochrany obchodníků jako základního principu jasy, vyslal posly k sultánu Muhammadovi II. Chorezmskému s žádostí o spravedlnost. Muhammad dal popravit hlavního vyslance a ostatní poslal zpět s oholenými vousy, nejvyšší urážka v mongolské kultuře. To byl okamžik, kdy byl osud Chorezmské říše spečetěn. Čingišán neodpouštěl urážku. Nikdy. A zejména neodpouštěl zabití vyslanců, což považoval za posvátné. Jeho hněv nebyl jen osobní, byl strategický. Pokud si jedna říše mohla beztrestně zabít mongolské vyslance, pak mongolská autorita neznamenala nic. Musel dát příklad, který bude slyšet po celém světě. A příklad, který dal, navždy změnil tvář střední Asie. V roce 1219 shromáždil Čingišán největší armádu, jakou kdy velel. Odhady se liší, ale většina historiků počítá sílu mezi 100 000 a 200 000 válečníky, doprovázenými čínskými inženýry, obléhacími jednotkami a logistickým systémem táhnoucím se přes tisíce kilometrů. Ale samotná čísla nevypráví celý příběh. Každý mongolský válečník měl 3 až 5 koní,
což znamená, že armádu doprovázelo snad 1 000 000 koní. Představ si to. Oceán jezdců a koní valící se středoasijskou stepí jako vlna, která se nezastaví. Prach zvedaný jejich kopyty byl viditelný z desítek kilometrů. Jejich zvuk bylo slyšet dříve, než byli spatřeni. Země se třásla. Chorezmská říše, cíl této armády, byla jedním z největších a nejbohatších států islámského světa. Rozprostírala se od Iráku po Indii, ovládala Persii, dnešní Afghánistán a celou střední Asii. Sultán Muhammad II. Chorezmský vládl říši s populací snad 40 milionů lidí a armádou odhadovanou na 400 000 vojáků. Na jeho území se třpytila báječná města Samarkand, Buchara, Merv, Nišápur, Herát, Balch, centra kultury, obchodu a vzdělanosti, která zářila jako klenoty v písku střední Asie. Jejich knihovny uchovávaly neocenitelné rukopisy. Jejich trhy voněly kořením přiváženým z Indie a Číny. Jejich mešity se tyčily k nebi s elegancí, která brala dech. Muhammad měl všechny důvody být sebevědomý. Jeho armáda byla větší, jeho města byla opevněná, jeho populace byla nesrovnatelně početnější. Ale Muhammad udělal fatální chybu. Místo toho, aby soustředil své síly k setkání s mongolskou invazí jedinou masivní armádou, rozptýlil vojska do posádek po celé říši. Jeho logika byla obranná, bude bránit každé město, každou pevnost. Mongolové, zvyklí jen na step, nebudou schopni dobít kamenná opevnění. Vyčerpají se a stáhnou. Byla to rozumná logika, ale zcela mylná. Čingišán nezaútočil tak, jak všichni očekávali. Rozdělil armádu do několika kolon, které vnikly do Chorezmské říše z různých směrů současně. Koordinace těchto kolon, oddělených stovkami kilometrů pouště a hor, je vojenskými historiky považována za jeden z nejpůsobivějších strategických počinů v dějinách válek. Každá kolona měla jasné cíle a přesný harmonogram. Komunikace probíhala prostřednictvím jízdních poslů překonávajících obrovské vzdálenosti rychlostí, kterou žádná jiná armáda té doby nedokázala vyrovnat. Prvním velkým městem, které padlo, byla Buchara v únoru 1220. Čingišán osobně vedl útok, obešel pohraniční posádky a objevil se před městem jako odnikud, když překročil poušť Kizilkum trasou, kterou nikdo nepovažoval za schůdnou pro armádu. Když obyvatelé Buchary spatřili mongolskou armádu objevující se odnikud, zavládla naprostá panika. Posádka se pokusila odporovat z citadely, ale civilní obyvatelstvo otevřelo brány s nadějí, že poddanost jim zachrání životy. Čingišán vjel do města na koni a podle perských kronik zamířil přímo k největší mešitě. Zastavil před ní a zeptal se, zda je to sultánův palác. Když mu bylo řečeno, že je to dům boží, údajně odpověděl, že nepřišel kvůli Bohu, ale kvůli sultánu Muhammadovi. Nařídil, aby mešita byla použita jako stáj pro koně jeho armády. Ne z náboženského pohrdání, ale jako záměrné gesto ponížení místní moci. Pak, podle perského historika Džuvajního, vystoupil Čingišan na minbar mešity a promluvil ke shromážděným obyvatelům. Řekl jim, že je bič boží, poslaný, aby je potrestal za jejich hříchy. Že pokud by nehřešili, Bůh by na ně neposlal trest jako on. Tato rétorika, v níž bylo dobývání prezentováno jako boží vůle, byla geniálním psychologickým nástrojem. Proměňovala odpor nejen v akt vojenské marnosti, ale v akt rouhání. Kdo jsi, abys stál v cestě božímu trestu? Buchara byla systematicky vypleněna. Obyvatelstvo bylo vyvedeno do otevřeného pole, kde byli řemeslníci, inženýři a lidé s užitečnými dovednostmi odděleni od ostatních. Užiteční byli posláni na východ, kde budou pracovat ve službách říše. Mladí muži, schopní boje, byli násilně naverbováni a použiti jako první útočná vlna proti dalším městům. Praxe vypočítané krutosti, která šetřila mongolské vojáky a vyčerpávala obránce.
Citadela, která odolávala, byla rozebrána kámen po kameni. Pak Čingišán nařídil zapálení města. Většina budov v Buchaře byla ze dřeva a nepálených cihel a oheň se šířil s zuřivostí, která proměnila město v peklo. Buchara, centrum islámské civilizace po staletí, byla obrácena v popel během několika dnů. Ale Buchara byla jen začátek. Další na řadě byl Samarkand, největší a nejbohatší město říše, faktické hlavní město chorezmské moci. Samarkand měl posádku přes 100 000 vojáků, mohutné hradby a populaci pravděpodobně přesahující 200 000 obyvatel. Muhammad sám se tam nacházel, když dorazily zprávy o pádu Buchary. A tady vidíme rozdíl mezi vůdcem a uprchlíkem. Muhammad, místo aby zůstal a řídil obranu svého nejdůležitějšího města, uprchl. Stáhl se na západ, do Perzie a ponechal Samarkand v péči svých generálů. Útěk sultána byl psychologickou katastrofou. Pokud sám sultán nevěřil, že město může být ubráněno, proč by tomu věřil kdokoliv jiný? Posádka se přesto pokusila odporovat. Podnikla statečný výpad proti Mongolům, ale padla do klasické mongolské pasti. Předstíraného ústupu. Mongolové zinscenovali neuspořádaný ústup, vylákali posádku daleko od ochrany hradeb, pak se obrátili a zmasakrovali ji. Během několika dnů byly hradby proraženy a Samarkand padl. Osud Samarkandu byl podobný Buchaře, ale ve větším měřítku. Obyvatelstvo bylo vyvedeno, roztříděno a buď využito, nebo zabito. Řemeslníci a umělci byli ušetřeni a deportováni. Posádka, která se vzdala, byla popravena. Trest za počáteční odpor. Město bylo vypleněno, ale ne zcela zničeno. Čingišán uznával jeho hodnotu jako obchodního centra, které mohlo být dlouhodobě využíváno. S pádem Buchary a Samarkandu sultán Muhammad utíkal o život. A Čingišán učinil bezprecedentní rozhodnutí ve vojenských dějinách. Vyslal 2 ze svých nejtalentovanějších generálů, Džebeho a Subedeje, s 20 000 jezdci na specifickou misi. Pronásledovat Muhammada až na konec světa. Zamysli se nad tím. Uprostřed největšího vojenského tažení své doby Čingišán odděluje významnou sílu od hlavní armády a vysílá ji nahon na člověka, který se protáhne přes tisíce kilometrů neznámým terénem, proti říši, která měla stále značné vojenské zdroje. Bylo to buď šílenství, nebo génius v té nejčistší podobě. Bylo to génius. Džebe a Subedej představovali snad nejpozoruhodnější dvojici generálů ve vojenských dějinách. Džebe, jehož jméno znamená hrot šípu, byl bývalý Čingišánův nepřítel. V mládí bojoval proti Mongolům a dokonce vystřelil šíp, který zranil Čingišánova koně. Nebo možná samotného chána, prameny se liší. Když byl zajat, čekal smrt. Ale Čingišán, věren svému principu odměňování odvahy a upřímnosti, mu odpustil a rekrutoval ho. Džebe se stal jedním z nejobávanějších mongolských velitelů, mužem takové rychlosti a smělosti, která vzdorovala představivosti. Zubedej byl jiný, syn kováře, nikoli šlechtice. Subedej se vyšvihl výhradně zásluhou v Čingišánově armádě. Byl stratégem vzácné hloubky. Mužem, který přemýšlel o taženích ne z hlediska bitev, ale z hlediska let a kontinentů. Pokud byl Džebe mečem, Subedej byl mozkem. Společně byli devastující. Ti 2 se vydali za Muhammadem přes Persii, překonávali hory, pouště a pláně rychlostí, která za sebou nechala všechny pokusy o odpor. Muhammad prchal z města do města, z provincie do provincie, ale Mongolové byli stále za ním. Jako noční můra, ze které se nemůžeš probudit. Muhammad skončil na ostrově v Kaspickém moři, nemocný, opuštěný všemi, umíraje na pleuritidu nebo zápal plic v lednu 1221. Muž, který vládl jedné z největších říší islámského světa, zemřel jako uprchlík na kousku země uprostřed vody, bez armády, bez bohatství, bez důstojnosti. Ale Džebe a Subedej se Muhammadovou smrtí nezastavili.
Čingišán jim dal svolení pokračovat v průzkumu a dobývání na západ a přesně to udělali. Co následovalo, je jedna z nejneuvěřitelnějších vojenských expedic v dějinách. S pouhými 20 000 muži Džebe a Subedej překročili severní Persii, vtrhli do Gruzie, prošli Kavkazem, porazili kumánské armády ruské stepy a vstoupili do východní Evropy. V roce 1223 na březích řeky Kalky v dnešní Ukrajině se střetli s kombinovanou armádou ruských knížat a Kumánů. Rusové nikdy předtím Mongoly neviděli. Nevěděli, kdo jsou, odkud přišli ani co chtějí. Ale byli sebevědomí. Měli velkou armádu složenou z více ruských knížectví a byli na vlastním území. Bitva na Kalce byla naprostou katastrofou pro Rusy. Mongolové opět použili předstíraný ústup, vylákali ruskou armádu do 9denního pochodu, který vyčerpal jejich vojska a natáhl zásobovací linie. Pak se obrátili a zaútočili. Ruská armáda byla zničena. Zajatá ruská knížata byla popravena způsobem, který se stal legendárním. Mongolové položili dřevěnou plošinu na jejich těla a hodovali na ní, pomalu je drtíce pod tíhou. Nebyla to bezdůvodná krutost, bylo to poselství. Toto je osud těch, kdo se staví na odpor. Po vítězství se Džebe a Subedej vrátili do stepy, překonávajíce znovu tisíce kilometrů, aby se opět shledali s Čingišánem. Džebe cestou zemřel, pravděpodobně na nemoc, ale Subedej dorazil a podal zprávu o všem, co viděl. Terén, národy, armády, slabá místa. Informace, které přinesl, budou využity o generaci později, když se Mongolové vrátí do Evropy s mnohem větší silou. Expedice Džebeho a Subedeje je ve vojenských dějinách unikátní. 20 000 mužů urazilo téměř 10 000 kilometrů. Porazilo každou armádu, na kterou narazili, překročilo hory, pouště a pláně. Prozkoumalo zcela neznámý kontinent a vrátilo se podat zprávu. To vše přibližně za 3 roky. Nic srovnatelného se v dějinách už nikdy nestalo. Zatímco Džebe a Subedej pronásledovali Muhamada a prozkoumávali západ, Čingišán pokračoval v systematickém dobývání Chorezmské říše. A tady se příběh stává opravdu temným. Města střední Asie padala jedno po druhém a osud každého závisel na jediném faktoru – odporu. Ta, která se okamžitě vzdala, byla ušetřena, podrobena dani a ponechána relativně nedotčená. Ta, která odporovala, byla zničena s metodičností vzdorující pochopení. Merv byl snad nejničivějším příkladem. Merv bylo jedno z největších měst na světě s populací, kterou historici odhadují na 500 000 až 1 000 000 obyvatel. Bylo centrem vzdělanosti, kultury a obchodu, které soupeřilo s Bagdádem a Konstantinopolí. V dubnu 1221 mongolská armáda obléhala Merv. Město odolávalo 5 dní, pak se vzdalo. Co následovalo, byl systematický masakr. Podle Džuvajního kroniky každý mongolský voják dostal příděl obyvatel, kteří musel popravit. Stovky osob na vojáka. Popravy trvaly dny. Když skončili, Mongolové otáhli, pak se o několik dní později vrátili, aby zabili přeživší, kteří vyšli z úkrytů. Přesná čísla jsou sporná. Někteří historici tvrdí, že perské kroniky enormně přeháněly rozsah masakru, ale i ty nejkonzervativnější odhady řadí počet obětí do desítek tisíc. Merv, město, které bylo majákem civilizace, bylo proměněno v hřbitov. Nišápur utrpěl podobný osud, možná ještě horší. Když město kladlo odpor a Čingišánův zeď byl zabit při obléhání, mongolský hněv byl totální. Říká se, že město bylo srovnáno se zemí tak důkladně, že Mongolové zorali místo, kde stávalo. Lebky obětí byly naskládány do oddělených pyramid. 1 pro muže, 1 pro ženy, 1 pro děti. Je obtížné vědět, kolik z těchto popisů je doslovných a kolik je rétorického zveličování perských kronik, jejichž autoři měli zjevné důvody zveličovat hrůzy. Ale i kdybychom čísla a dramatizaci snížili na polovinu, to, co zbývá, je stále ničivé.
Mongolská invaze do střední Asie byla jednou z největších demografických katastrof v předmoderních dějinách. Zavlažovací systémy fungující po staletí byly zničeny a proměnily úrodnou zemědělskou půdu v poušť. Celé populace byly zmasakrovány nebo deportovány. Města, která byla centry islámské civilizace, se nikdy nevzpamatovala, některá nebyla obnovena dodnes. Ale uprostřed této zkázy Čingišán prokazoval tutéž dualitu, která ho činila nemožným zařadit do jednoduchých kategorií. Ničil města, ale chránil obchodníky. Masakroval populace, ale garantoval náboženskou svobodu. Pálil knihovny, ale najímal zahraniční písaře a správce. Byl současně největším ničitelem i největším budovatelem své doby. Dokonalým příkladem této duality je jeho zacházení s Jelu Čučučkajem, kytanským šlechticem, který sloužil dynastii Čin. Zajat Mongoly po pádu Čungtu, mohl být Jelu Čučučkaj popraven jako nepřítel. Místo toho ho Čingišán najal jako poradce. Jelu Čučučkaj se stal jednou z nejvlivnějších osobností říše a přesvědčil chána, že dobytá města produkují více bohatství živá než mrtvá, že zdanění je výnosnější než plenění, že správa je hodnotnější než zkáza. Čingišán poslechl. Ne proto, že byl milosrdný, ale proto, že byl inteligentní. Jelu Čučučkajův argument byl logický a Čingišán respektoval logiku nad tradicí. Tato schopnost měnit přístup, přijímat nové myšlenky bez ohledu na jejich zdroj, být současně brutální a přizpůsobivý, to je snad nejpozoruhodnější jeho vlastnost. Mezitím tažení ve střední Asii pokračovalo. Jalal ad-Dín, syn sultána Muhameda, byl zcela jiný člověk než jeho otec. Kde Muhammad prchal, Jalal ad-Dín bojoval. Shromáždil zbytky chorezmské armády a dosáhl několika překvapivých vítězství nad mongolskými silami, včetně bitvy u Parvanu v dnešním Afghánistánu, kde porazil mongolskou armádu, jedna z mála porážek, které Mongolové utrpěli za vlády Čingišána. Čingišán byl Jalal ad-Dínovým odvahou ohromen, ale nezakolísal. Osobně převzal velení nad tažením proti němu a pronásledoval ho přes Afghánistán až k břehům řeky Indus. V bitvě na Indu v roce 1221 byla Jalal ad-Dínova armáda zničena. Jalal ad-Dín sám unikl velkolepým způsobem. Pobídl svého koně z 10metrového útesu do rozvodněných vod Indu a přeplaval na druhý břeh před úžaslými zraky Mongolů. Čingišán, sledující scénu z břehu, se obrátil ke svým synům a ukázal na Jalal ad-Dína se slovy, že toto je syn, jakého by si přál každý otec. Byl to upřímný kompliment od muže, který jen zřídka někoho chválil. Jalal ad-Dín přežil a pokračoval v boji proti Mongolům ještě roky, ale nikdy se mu nepodařilo obnovit říši svého otce. Zemřel v roce 1231, pronásledován a sám jako jeho otec. Osud chorezmské rodiny byl lekcí, kterou se svět měl naučit. Pokud si urazil Mongoly, neexistoval dostatečně vzdálený úkryt. Čingišán zvažoval vpád do Indie, ale horké klima, neznámý terén a řada znamení považovaných za nepříznivá jeho šamanskými poradci ho přesvědčili k ústupu. Indie byla ušetřena, alespoň prozatím, ne svou vojenskou obranou, ale mongolskými pověrami a geografickými podmínkami. Někteří historici spekulují, že kdyby Čingišán pokračoval do Indie, dějiny Jižní Asie by byly zcela jiné. Ale dějiny se nepíšou z kdyby. Během tažení ve střední Asii měla zdánlivě vedlejší událost obrovské důsledky pro budoucnost říše. Čingišán musel rozhodnout otázku nástupnictví. Měl 4 syny od Börte, Džočiho, Čagataje, Ögedeje a Toluje. Každý byl silný, ctižádostivý a svým způsobem schopný. Ale volba nástupce byla zkomplikována starou otázkou Džočiho otcovství. Čagataj, druhý syn, byl tím, kdo veřejně nastolil otázku. Nazval Džočiho bastardem před tváří svého otce. Scény z rodinné rady jsou v tajných dějinách popsány se vzácnou dramatickou intenzitou.
Jochi a Čagataj se téměř poprali a Čingišán musel osobně zasáhnout, aby je oddělil. Řešením byl kompromis. Ögedej, třetí syn, byl zvolen jako nástupce, muž méně agresivní než jeho bratři, ale diplomatičtější a stabilnější. Jochi dostal nejzápadnější území říše, Čagataj střední Asii a Toluj v souladu s mongolskou tradicí, podle níž nejmladší syn dědí rodnou zem, dostal Mongolsko a jádro armády. Toto rozdělení, ačkoliv v daném okamžiku logické, zaselo semena rozpadu říše v dalších generacích. Každá linie synů se stane samostatným chanátem s vlastními zájmy a vnitřními rivalitami, které budou erodovat mongolskou jednotu zevnitř. Ale to bylo v budoucnu. V současnosti těch let byl Čingišán nesporným pánem největší říše, jakou svět viděl. Od východočínského moře po Kaspické moře, od sibiřské tajgy po pohoří Hindúkuš, vše bylo pod jeho autoritou. Moderní odhady naznačují, že na vrcholu svého tažení ve střední Asii kontroloval Čingišán území o rozloze přibližně 20 milionů čtverečních kilometrů. Více než jakákoliv předchozí říše v dějinách, včetně Říma na jeho vrcholu. A stále neskončil. Ale abychom plně pochopili dopad Čingišána, musíme přestat s výčtem dobytí a bitev a podívat se na systém, který vybudoval. Protože Čingišán nebyl jen dobyvatel, byl budovatel systému. A systém, který vytvořil, fungoval s efektivitou, která udivila svět. Promluvme o Žamu, mongolském poštovním systému, protože je snad nejlepší ilustrací Čingišánova administrativního génia. Jam byl sítí přepřahacích stanic rozmístěných v intervalech přibližně 30 km podél hlavních tras říše. Každá stanice měla čerstvé koně, zásoby a stálý personál. Posel s císařským průkazem zvaným pajza, destičkou ze zlata, stříbra nebo dřeva, mohl jezdit od stanice ke stanici bez zastavení a měnit koně na každém bodě. Systém umožňoval přenos zpráv rychlostí 200 až 300 km denně. Výkon, který Evropa vyrovná až o staletí později. Jam nebyl jen poštovní služba. Byl to zpravodajský systém, nástroj kontroly a obchodní síť. Čingišán mohl vědět, co se děje tisíce kilometrů daleko během několika dnů. Vojenské rozkazy mohly být přenášeny z jednoho konce říše na druhý rychlostí umožňující strategickou koordinaci v bezprecedentním měřítku. Obchodníci cestující pod císařskou ochranou používali stejné trasy a stanice a bezpečnost cest pod mongolskou kontrolou byla příslovečná. Říkalo se, že panna mohla cestovat s nádobou zlata na hlavě z jednoho konce říše na druhý, aniž by byla obtěžována. Bylo to zveličení, samozřejmě, ale takové, které odráželo skutečnou realitu. Obchod za Pax Mongolica byl bezpečnější, než kdy byl nebo bude po staletí. Hedvábná stezka, která spojovala Čínu s Evropou po tisíciletí, ale vždy byla roztříštěna hranicemi, cly a konflikty, se za Mongolů stala sjednocenou tepnou. Zboží, myšlenky a lidé proudili se svobodou bez precedentu. Hedvábí, porcelán, koření, drahé kovy, vše procházelo mongolským územím v objemech, které transformovaly globální ekonomiku. Ale neproudilo jen zboží. Myšlenky, technologie, náboženství, nemoci, vše cestovalo po těchto trasách. Střelný prach, vynalezený v Číně, se dostal do Evropy prostřednictvím mongolských sítí. Čínské tiskové techniky ovlivnily Evropu. Perské astronomické znalosti dorazily na čínské dvory. Svět se poprvé v dějinách stával skutečně propojeným a toto propojení bylo umožněno systémem vybudovaným negramotným kočovníkem z mongolské stepy. Náboženská tolerance byla dalším pilířem mongolského systému. Čingišán byl šaman, věřil ve věčné nebe, Tengri jako nejvyšší sílu vesmíru. Ale nikdy svou víru nevnucoval ostatním. Na jeho dvoře se nacházeli nestoriánští křesťané, muslimové, buddhisté, taoisti a přívrženci různých místních věr. Každý mohl svobodně praktikovat své náboženství
a náboženští vůdci byli osvobozeni od daní a povinností bez ohledu na vyznání. Tato tolerance nebyl akt dobré vůle, ale promyšlená politika. Čingišán chápal, že náboženské pronásledování vytvářelo odpor, zatímco tolerance vytvářela spokojenost. Křesťanský kněz, který mohl svobodně praktikovat svou víru pod Mongoly, neměl důvod se bouřit. Imám, který byl respektován a chráněn, spíše kázal podřízenost než vzpouru. Byl to čistý pragmatismus, ale výsledkem byla úroveň náboženské svobody, která nebude v Evropě vyrovnána až do novověku. Právní systém Jasa byla další pozoruhodnou inovací. Ačkoliv nemáme kompletní text Jasy, dochované fragmenty ukazují zákoník, který byl současně brutální a pokrokový. Tresty byly přísné. Smrt za krádež, zradu, špionáž a mnoho dalších provinění. Ale zákon platil stejně pro všechny, bez ohledu na společenské postavení. Princ, který porušil Jasu, byl potrestán stejně jako pastevec. Tato rovnost před zákonem byla revoluční ve světě, kde šlechtické privilegium bylo normou. Jasa obsahovala i ustanovení, která se zdají překvapivě moderní. Ochrana životního prostředí se zákazem znečišťování tekoucích vod, obchodní předpisy chránící kupce a systém sociální pomoci předvídající rozdělování zdrojů v dobách krize. Nebyla to demokracie, nebyla to utopie, ale byl to funkční systém nabízející stabilitu a předvídatelnost ve světě zvyklém na chaos. Čingišán udělal ještě něco, co žádný jiný kočovnický dobyvatel nedokázal. Vytvořil byrokracii. Ne postavenou na Mongolech, kteří byli většinou negramotní, ale na čínských, perských, ujgurských a dalších správcích z podrobených národů. Každá provincie byla spravována guvernérem přímo podřízeným chánovi a guvernér byl často ne-Mongol vybraný pro svou kompetenci, nikoli pro svůj etnický původ. Tato administrativní meritokracie v kombinaci s náboženskou tolerancí, sjednoceným právním systémem a komunikační sítí vytvořila říši, která fungovala s efektivitou, jakou svět dosud neviděl. A vše vybudoval muž bez formálního vzdělání, který neuměl číst a až do svých 40 let neznal nic jiného než mongolskou step. Čingišán se vrátil do Mongolska v roce 1225 po letech tažení ve střední Asii. Bylo mu nyní přes 60 let, pozoruhodný věk pro muže, který celý život žil v tak tvrdých podmínkách. Ale ještě neskončil. Království západní Sia, první stát, který Mongolové dobyli, se vzbouřilo během chánovy nepřítomnosti. Závažnější bylo, že západní Sia odmítla poslat vojáky pro tažení ve střední Asii, přímá urážka mongolské autority. Čingišán neodpouštěl vzpouru. Neodpouštěl odmítnutí podrobení. A zvláště neodpouštěl to, co vnímal jako nevděčnost. Západní Sia existovala jen proto, že jim to dovolil. Nyní bylo povolení odvoláno. V roce 1226 zahájil Čingišán poslední tažení proti království západní Sia. Mongolská armáda systematicky zpustošila tangutské území, ničila města a zabíjela obyvatelstvo s zuřivostí, která překračovala i obvyklé mongolské standardy. Bylo to trestné tažení, ne dobyvačné. Čingišán nechtěl západní Siu vládnout, chtěl ji zničit. Ale během tohoto tažení se něco změnilo. Čingišánovo zdraví se začalo zhoršovat. Přesné podrobnosti jsou nejasné a sporné. Některé prameny naznačují, že spadl z koně během lovu a utrpěl vnitřní zranění. Jiné zmiňují nemoc, snad malárii nebo tyfus. Tajné dějiny jsou ohledně konce diskrétní, pravděpodobně proto, že smrt chána byla považována za posvátné téma. Co víme s jistotou je, že v srpnu 1227, zatímco tažení proti západní Sii stále probíhalo, Čingišán zemřel. Bylo mu pravděpodobně 65 let, ačkoliv přesný věk, stejně jako datum narození, zůstává nejistý. Jeho smrt byla udržována v tajnosti jeho nejbližším kruhem. Důvod byl pragmatický. Pokud by se nepřátelé dozvěděli, že chán je mrtev,
mohli by zorganizovat odpor. Pokud by se to dozvěděli vlastní vojska, mohli by vypuknout boje o nástupnictví. Tělo bylo tajně přepraveno do Mongolska a podle legendy každý, kdo cestou pohřební průvod potkal, byl zabit, aby bylo tajemství zachováno. Místo Čingišánova pohřbu zůstává jedním z největších záhad dějin. Podle mongolské tradice byl pohřben bez označení, na místě, které nikdo nesměl znát. Některé prameny říkají, že 1000 koní udupalo zem nad hrobem, aby smazalo každou stopu. Jiné tvrdí, že řeka byla odkloněna přes hrob, aby ho navždy ukryla. Moderní pátrací expedice, využívající satelitní technologie a georadar, ho nedokázali lokalizovat. Čingišán, muž, který dobil polovinu známého světa, odpočívá někde pod mongolskou stepí, v hrobě, který nikdo nemůže najít. Je to snad nejpříhodnější ironie. Největší dobyvatel dějin nemá žádný pohřební monument. Žádnou pyramidu, žádné mauzoleum, žádné poutní místo. Jen nekonečnou step a vítr, který přes ně fouká stejně jako před 800 lety, když osiřelé dítě lovilo sviště, aby přežilo. Ale Čingišánova smrt nebyla koncem příběhu. Byla jen koncem jedné kapitoly. Říše, kterou vybudoval, se pod jeho nástupci dále rozšiřovala a dosáhla rozměrů, které si ani on nepředstavoval. Ögedej, jeho syn, pokračoval v dobývání Číny a zahájil invazi do Evropy. Pod velením geniálního Subedeje mongolské armády spustošily Polsko, Uhry a dosáhly bran Vídně v roce 1241. Evropa nebyla zachráněna svou armádou, ale smrtí Ögedeje, která donutila mongolské armády stáhnout se k účasti na nástupnickém Kurultaji. Toluj, nejmladší syn, ačkoliv zemřel mlád, zanechal 2 syny, kteří se stanou legendárními, Möngke chána a Čubilaj chána. Chubilaj dokončí dobytí Číny a založí dynastii Juan, stane se čínským císařem, proměna téměř nepředstavitelná od kočovnických kořenů rodiny. Marco Polo navštíví Chubilajův dvůr a přinese do Evropy příběhy o nádheře mongolsko-čínské civilizace. Příběhy tak fantastické, že jim jeho současníci neuvěřili. Čagataj dal své jméno čagatajskému chanátu ve střední Asii a Jochiho linie vytvořila zlatou hordu, která dominovala Rusku přes 2 století a hluboce formovala ruskou kulturu a politiku způsobem, který je cítit dodnes. Mongolská říše na svém vrcholu pod nástupci pokrývala přibližně 33 milionů čtverečních kilometrů, největší souvislá říše v dějinách lidstva. Od Koreje po Polsko, od Sibiře po Perský záliv, 1/4 světové populace žila pod mongolskou nadvládou. Nikdo, ani Římané, ani Britové, nikdo jiný, nikdy neovládal tak rozlehlé souvislé území. Ale rozměr říše byl i příčinou jejího rozpadu. Byla příliš velká, příliš různorodá, příliš složitá na to, aby jí vládla jediná autorita. Nástupnické spory, kulturní rozdíly mezi větvemi rodiny a odstředivá síla nesmírných vzdáleností vedly k postupné fragmentaci říše na 4 samostatné chanáty, které existovaly nezávisle po staletí, ale nikdy již neuznali jedinou ústřední autoritu. Dopad Čingišána a jeho říše na světové dějiny je téměř nemožné přecenit. Uveďme jen několik z trvalých důsledků. Za prvé, propojení světa. Mongolská říše vytvořila první obchodní a komunikační síť, která spojila východ a západ v jednotný systém. Myšlenky, technologie, náboženství, nemoci a zboží proudily v bezprecedentním měřítku. Střelný prach, papír, tisk, kompas, vše cestovalo po mongolských cestách z Číny do Evropy. Tento přenos znalostí přímo přispěl k evropské renesanci a éře objevů. Za druhé, demografická rekonfigurace Asie. Mongolská dobytí způsobila ztráty na životech odhadované některými historiky na 40 milionů lidí, možná i více. Celé populace byly zdecimovány nebo deportovány. Zavlažovací systémy, které udržovaly civilizace po tisíciletí, byly zničeny a některé regiony se nikdy nevzpamatovaly.
Moderní genetické studie ukázaly, že přibližně 8% mužské populace střední Asie nese genetické markery spojené s Čingišánovou linií, což naznačuje, že on a jeho potomci měli bezprecedentní demografický dopad v dějinách. Za třetí, formování Ruska. Mongolská nadvláda nad Ruskem, trvající přes 2 století, hluboce ovlivnila politickou strukturu, kulturu a mentalitu Ruska. Koncept centralizovaného státu, absolutní autority vládce a bezpodmínečné podřízenosti moci, to vše má kořeny v mongolském období. Někteří historici argumentují, že ruská autokracie od carů přes sovětský režim až po dnešek nese mongolský otisk. Za čtvrté, transformace Číny. Dynastie Juan, založená Šubilaj chánem, sjednotila Čínu způsobem, který formoval hranice a identitu moderní Číny. Tibet, Yunnan a další regiony byly integrovány do čínské sféry za Mongolů. Integrace, která má politické důsledky dodnes. Za páté, dopad na islámský svět. Zničení abásovského chalífátu Hulegu chánem v roce 1258, kdy byl Bagdád dobyt a poslední chalífa popraven, znamenalo konec éry v islámských dějinách. Těžiště islámského světa se přesunulo z Mezopotámie do Egypta a Turecka. Změna z důsledky, které jsou cítit dodnes. Ale za geopolitikou a čísly mrtvých zanechal Čingišán něco jemnějšího a trvalejšího. Myšlenku, že člověk, bez ohledu na svůj původ, může změnit svět. Že moc nemusí být zděděna, ale získána. Že zásluhy mohou nahradit rod, že řád může být vnucen chaosu vůlí a inteligencí. Tato myšlenka ve všech svých podobách, dobrých i špatných, rezonovala po staletí. Napoleon studoval Čingišána. Generálové druhé světové války analyzovali mongolské taktiky. Moderní stratégové citují mongolskou říši jako příklad efektivní vojenské organizace. A současní podnikatelé se odvolávají na ducha mongolské meritokracie jako na model organizačního budování. Neříkám to proto, abych oslavoval muže, který způsobil nesmírné utrpení, ale proto, abych zdůraznil paradox, který je klíčový pro pochopení dějin. Tytéž vlastnosti, které činí člověka schopným mimořádných úspěchů, železná vůle, strategická inteligence, absence sentimentality, schopnost činit tvrdá rozhodnutí, jsou přesně tytéž vlastnosti, které umožňují i mimořádná zvěrstva. Čingišán nebyl monstrum a nebyl hrdina. Byl to člověk ukovaný extrémními okolnostmi, který formoval svět k obrazu svému, se všemi protiklady, které to obnáší. Byl nábožensky tolerantní a vojensky genocidní. Byl pokrokový zákonodárce a ničitel civilizací. Byl oddaný otec a vládce, který poslal miliony na smrt. Tyto protiklady se navzájem neruší. Koexistují, nepohodlně, ale reálně v téže historické postavě. A možná právě tato složitost je důvodem, proč jeho příběh zůstává tak fascinující po 800 letech. Protože nám říká něco o lidské přirozenosti, co raději nechceme slyšet, že velikost a krutost nejsou protiklady, ale často jsou stranami téže mince. Nyní si promluvme o každodenním životě v mongolské říši, protože za velkými bitvami a strategickými rozhodnutími existovali obyčejní lidé žijící pod mongolským pořádkem. A jejich život byl v mnoha ohledech jiný, než byste čekali. Obchodník cestující po hedvábné stezce za Pax Mongolica by měl pozoruhodnou zkušenost. Cesty byly hlídány mongolskými vojáky. Lupiči byli trestáni smrtí, což činilo cestování bezpečnějším než kdykoliv předtím. Karavanzeráje nabízely přístřeší a zásoby v pravidelných intervalech. Císařský průkaz, pajza, otevíral brány, které by jinak zůstaly zavřené. Benátský obchodník mohl obchodovat v Pekingu. Perský řemeslník mohl pracovat na dvoře v Karakorumu. Katolický kněz mohl kázat v srdci Mongolska. Tato svoboda pohybu, nemyslitelná před mongolskou říší a po ní, vytvořila období kulturní výměny bez precedentu. Perština se stala jazykem diplomacie na západě říše.
Turečtina sloužila jako lingua franca stepi. Čínština dominovala na východě. A mongolština, ačkoliv jí mluvilo relativně málo lidí, byla jazykem moci. Jídlo v říši odráželo tuto různorodost. Na chánově dvoře se podávaly pokrmy ze všech koutů světa. Čínská rýže, perský kebab, mongolské koňské maso, evropská vína, indické sladkosti. Ale pro obyčejné Mongoly zůstávala strava jednoduchá. Maso, kvašené kobylí mléko, sušené mléčné výrobky a příležitostně obilí získané obchodem. Mongolské jurty, kulaté plstěné stany, byly architektonické důmyslnosti dokonale přizpůsobené kočovnému životu. Dali se postavit a rozložit během několika hodin jednou rodinou. V zimě tlustá plsť účinně izolovala proti extrémnímu mrazu. V létě se boční stěny daly zvednout pro ventilaci. Uprostřed ohniště poskytovalo teplo a světlo a kouř vycházel otvorem ve vrcholu, který se dal zavřít při dešti nebo silném větru. Mongolské ženy měly v společnosti pozoruhodnou roli, zvláště ve srovnání se svými současnicemi v Číně, Persii nebo Evropě. Řídili domácnost, spravovali stáda, když byli muži natažení, a měli majetková práva, která by ohromila jakoukoliv evropskou ženu té doby. Börte, Čingišánova manželka, byla dokonalým příkladem. Nebyla ozdobnou figurkou, ale důvěryhodnou poradkyní, jejíž názory byly vyhledávány a respektovány. Sorgachtani Beki, Tolujova manželka a matka budoucích chánů Mönkeho a Šubilaje, byla jednou z nejvlivnějších žen středověkých dějin. S obratností manévrovala ve složité politice mongolského nástupnictví, aby dosadila své syny na trůn. Ale život v říši nebyl idylický. Mongolská disciplína, která byla silou proměňující roztříštěné kmeny v dobyvačný stroj, byla i zdrojem rigidity a strachu. Jasa trestala každé provinění s tvrdostí. Voják, který utekl z boje, byl popraven. Voják, který nepomohl raněnému spolubojovníkovi, byl popraven. Civil, který ukryl uprchlíka, byl popraven. Pravidla byla jasná, ale trest byl jednorozměrný. Smrt. Nemongolští poddaní říše žili pod okupací, která byla v nejlepším případě pragmatická a v nejhorším brutální. Pokud se spodrobil, platil tribut a nebouřil se, byl si ponechán relativně v klidu. Pokud se vzbouřil, byl si zničen. Neexistovalo vyjednávání, neexistovala milost, neexistovala druhá šance. Čingišánova smrt v roce 1227 nezastavila stroj, který vybudoval. Naopak, říše se nadále rozšiřovala silou, která se zdála nezastavitelná. Ögedej, třetí syn, byl potvrzen jako velký chán na Kurultaji v roce 1229, přesně jak jeho otec určil. Ögedej byl jiný než Čingišán. Kde otec byl asketický a disciplinovaný, Ögedej byl štědrý až do rozhazovačnosti. Společenský, veselý a bohužel notorický pijan. Ale Ögedej měl kvalitu, kterou Čingišán rozpoznal. Dokázal udržet jednotu. První velkou Ögedejovou realizací byla výstavba Karakorumu, prvního stálého hlavního města mongolské říše. Františkánský mnich jménem Vilém z Rubruku, který Karakorum navštívil v roce 1254, popsal město, v němž se nacházelo 12 buddhistických chrámů, 2 mešity a nestoriánský křesťanský kostel, všechny fungující svobodně a nerušeně. Ale skutečným Ögedejovým přínosem světovým dějinám nebyl Karakorum. Byla to invaze do Evropy. V roce 1235 Ögedej svolal Kurultaj, který rozhodl o zahájení několika současných tažení. Jedno z nich, to nejambicioznější, mířilo na západ. Rusko, východní Evropa a vše, co leželo za nimi. Velení bylo svěřeno Bátu chánovi, vnukovi Čingišána z Džočiho linie, ale vojenský mozek zatažením nebyl nikdo jiný než Subedej. Armáda, která vyrazila na západ v roce 1236, čítala přibližně 150 000 válečníků. Prvním cílem bylo Rusko.
Roztříštěná a soupeřící ruská knížectví neměla šanci odolat sjednocené síle takového rozsahu. Jedno po druhém ruská města padala. Rjazaň byla první, v prosinci 1237. Vladimír následoval, pak Suzdal, pak Moskva, tehdy nevýznamné městečko. Jen Novgorod na dalekém severu unikl, chráněn ne svou armádou, ale jarním táním, které proměnilo cesty v bažiny nesjízdné pro mongolskou jízdu. Kyjev, královna ruských měst, padl v prosinci 1240. Cestovatel, který Kyjevem projel o několik let později, popsal pole kostí a lebek táhnoucí se kam až oko dohlédlo. S podrobeným Ruskem obrátil Zubedej pozornost ke střední Evropě. A zde jeho strategický génius zazářil s intenzitou, která dodnes nechává vojenské historiky bez slov. Zubedej rozdělil armádu do dvou hlavních kolon. Jedna zaútočila na Polsko a odváděla pozornost evropských sil na sever. Druhá zaútočila na Uhry, hlavní cíl. Obě kolony byly odděleny pásmem Karpat, stovky kilometrů obtížného terénu. A přesto je Zubedej koordinoval s přesností, která se pro tehdejší dobu zdá nemožná. Severní kolona spustošila Polsko. U Lehnice 9. dubna 1241 byla kombinovaná armáda polských a německých rytířů a řádu německých rytířů zničena. O 2 dny později, 11. dubna, hlavní kolona udeřila na uherskou armádu u Mohy. Zubedej vlákal krále Bélu 4. uherského do pasti. Byl to masakr. Evropa zachvátila panika. Neexistovala žádná vojenská síla schopná Mongoly zastavit. A pak, v okamžiku, o kterém historici debatují dodnes, se Mongolové zastavili. V prosinci 1241 zemřel Ögedej chán, pravděpodobně v důsledku nadměrné konzumace alkoholu. Mongolská armáda se stáhla z Uher na jaře 1242 a už se nikdy nevrátila. Evropa nebyla zachráněna svou armádou, ani odvahou rytířů, ani hradbami pevností, ale játry zničenými alkoholem tisíce kilometrů daleko. Je to jedno z největších co kdyby dějin, kdyby Ögedej žil ještě 5 let, kdyby Mongolové pokračovali v ofenzívě, co by se stalo s Evropou? Někteří historici argumentují, že celá západní civilizace vděčí za svou existenci metabolické nehodě opilého mongolského chána. Stažení z Evropy neznamenalo konec mongolské expanze. Říše rostla na jiných frontách. A snad nejfascinovanější příběh patří Čubilaj chánovi, vnukovi Čingišána přes nejmladšího syna Toluje, muži, který dokončí dědův sen o dobytí Číny. Chubilaj se stal velkým chánem v roce 1260, ale ne bez odporu. Jakmile se upevnil na trůnu, věnoval se dokončení dobytí Číny. Dynastie Sung na jihu, poslední čínská dynastie, která Mongolům odolávala, byl sofistikovaný, bohatý stát. Dobytí trvalo ještě 2 desetiletí. V roce 1276 se hlavní město Sung, Changchou, možná největší město na světě s populací přes 1 000 000 obyvatel, vzdalo bez boje. Chubilaj vyhlásil dynastii Yuan, čínskou dynastii s mongolskými vládci. A vládl ji ne jako cizí dobyvatel, ale jako čínský císař. Přesunul hlavní město do Tátu, dnešního Pekingu, a vybudoval palác, který byl podle Marca Pola největší a nejvelkolepější na světě. Chubilaj zavedl papírové peníze ve velkém měřítku v Číně. Stavěl silnice, kanály a systém veřejných sýpek. Patronoval umění, vědy a literaturu. Ale Chubilaj měl i spektakulární neúspěchy. 2krát se pokusil o invazi do Japonska, v roce 1274 a 1281. Obě invaze byly katastrofami. Druhá byla zničena ničivým tajfunem, který Japonci nazvali kamikaze, božský vítr. Chubilaj zemřel v roce 1294 ve věku 78 let. Z jeho smrtí dynastie Yuan upadala.
V roce 1368 čínské povstání vedené Čuhuan Changem svrhlo dynastii Yuan a založilo dynastii Ming. Mongolové byli zahnáni zpět do stepy. Na západě mongolské dědictví trvalo mnohem déle. Zlatá horda dominovala Rusku a východní Evropě téměř 2,5 století. Teprve v roce 1480 za Ivana III. Se Rusko definitivně osvobodilo z mongolské nadvlády. Ale do té doby Mongolové neodvolatelně vtiskli svou pečeť ruské kultuře, politice a mentalitě. Čagatajský chanát ve střední Asii přežil v různých formách po staletí. Z něj se zvedl Timur Lenk neboli Tamerlán, který ve 14. století obnovil rozsáhlou říši ve střední Asii a Persii a dovolával se Čingišánova dědictví jako legitimizace. Ilchanát v Persii a Mezopotámii, založený Hülegu chánem, dalším vnukem Čingišána, vyprodukoval jeden z nejdramatičtějších momentů středověkých dějin. Dobytí Bagdádu v roce 1258. Bagdád byl hlavním městem Abbásovského chalífátu, centrem islámského světa. Hülegu ho oblehl, dobil a zničil se zuřivostí, která šokovala celý islámský svět. Poslední chalífa byl popraven tradičním mongolským způsobem, zabalen do koberce a ušlapán koňmi. Velká knihovna v Bagdádu byla vhozena do Tigridu. Říká se, že vody řeky tekly černé od inkoustu po celé dny. Jediným islámským státem, kterému se podařilo Mongoly zastavit, byl mamlúcký sultanát v Egyptě. V bitvě u Ain Džálutu v roce 1260 Mamlúci porazili mongolskou armádu. První velká porážka, kterou Mongolové utrpěli na otevřeném bojišti. Je to jedna z nejdůležitějších bitev v dějinách, ačkoliv je na západě relativně málo známá. Nyní, když se naše cesta blíží ke konci, vraťme se k muži, od kterého vše začalo, a pokusme se pochopit, co nám jeho příběh říká o nás, o lidech, o lidské přirozenosti. Čingišán byl největším dobyvatelem v dějinách lidstva. To není názor, je to matematický fakt. Žádný jiný jedinec nedobyl větší území, neovlivnil více lidských životů a nezměnil běh dějin hlubším způsobem. Ale co to znamená? Znamená to, že byl největším člověkem v dějinách? Samozřejmě, že ne. Velikost dobytí se nerovná morální velikosti. Ale nemůže být ani redukován na prostý morální odsudek. Čingišťán žil ve světě, kde násilí bylo normou, ne výjimkou. Nevynalezl násilí, industrializoval ho. A ve stejné ruce, která třímala meč, držel i zákoník, komunikační systém, politiku náboženské tolerance a princip meritokracie, které byly o staletí před svou dobou. To je ústřední protiklad Čingišána a snad i samotných dějin. Pokrok a zkáza nejsou alternativy, jsou často simultánní. Cesty, po nichž proudily myšlenky, jež proměnily svět, byly dlážděny kostmi těch, kteří se jim bránili. Čingišán zemřel v roce 1227, ale jeho odkaz žije doslova. Genetické studie publikované v roce 2003 ukázaly, že přibližně 16 milionů mužů v Asii, přibližně 8% mužské populace regionu, nese chromozom Y, který lze vysledovat k jedinému společnému předkovi žijícímu přibližně před 1000 lety. Nejpravděpodobnějším kandidátem je Čingišán. To znamená, že téměř 1 z 200 mužů na planetě je přímým potomkem osiřelého dítěte z mongolské stepy. Jeho odkaz je i ve věcech, které denně používáme, aniž bychom věděli, odkud pocházejí. Papírové peníze. Pas, který má svůj původ v mongolské Pajze. Poštovní služba, potomek systému Žam. Mezinárodní právo o ochraně diplomatů. I koncept náboženské svobody, který bereme jako samozřejmost v moderním světě, byl Mongoly praktikován staletí předtím, než ho Evropa objevila. A je tu ještě jedna věc, snad nejdůležitější, propojení světa. Před mongolskou říší byl svět fragmentován do oddělených sfér minimálně interagujících. Mongolská říše tyto sféry donutila se propojit. Mor Černá smrt z roku 1347,
který zabil čtvrtinu evropské populace, pravděpodobně cestoval po mongolských obchodních trasách ze střední Asie. Ale po týchž trasách cestovaly i znalosti, které podnítily evropskou renesanci. Střelný prach, kompas, tisk, papír, vše dorazilo z Číny do Evropy po cestách otevřených nebo zabezpečených Mongoly. Někteří historici argumentují, že celá éra objevů Kolumbus, Magellan, Vasco da Gama byla částečně motivována touhou obnovit obchodní spojení s Orientem, přerušená rozpadem Pax Mongolica. V tomto smyslu je i objevení Ameriky nepřímo důsledkem mongolské říše. Příběh Čingišána je i příběhem o tom, co znamená být outsiderem. Sirotek, vyhnanec, nikdo ze stepy. Ve světě, který si cenil rodu a postavení, dokázal, že vůle a inteligence mohou překonat jakoukoliv nevýhodu. Vybudoval říši ne z dědictví, ale z ničeho. Každý člověk, kterého pozvedl z ničeho, každý pastevec, kterého proměnil v generála, každý válečník z nepřátelských kmenů, kterého začlenil do své armády, byl živým důkazem principu, že zásluhy mohou nahradit rod. Sübedej, největší stratég své doby, byl synem kováře. Džebe, jeden z nejobávanějších velitelů, byl bývalý nepřítel, který střelil šíp do Chánova koně. Mukalí, místokrál severní Číny, pocházel z bezvýznamného kmene. Všichni se vyšvihli díky kompetenci, ne díky privilegiu. A všichni byli věrní až do smrti muži, který jim dal něco, co nikdo jiný nenabízel. Šanci. Tento příběh osiřelého dítěte, které se stane pánem světa, rezonuje, protože je nejhlubším archetypem lidské touhy. Není to příběh o dobru a zlu. Je to příběh o tom, co je možné, když lidská vůle odmítne přijmout hranice, které jí svět klade. Čingišán nebyl hrdina a nebyl monstrum. Byl to člověk se vší složitostí, protiklady a schopností ničení i tvoření, které to obnáší. A možná právě proto jeho příběh nikdy skutečně nekončí, protože mluví o nás. V dnešním Mongolsku je Čingišán nejvyšší národní postavou. Jeho tvář se objevuje na bankovkách, letiště v Ulánbátaru nese jeho jméno a 40metrová jezdecká socha z nerezové oceli se tyčí ve stepi východně od hlavního města, největší jezdecká socha na světě. Mongolové ho uctívají ne jako krutého dobyvatele, ale jako zakladatele svého národa. A mají pravdu, z jejich perspektivy. Ale v Persii, v Číně, v Rusku, ve střední Asii nese jeho památka i znak zkázy. Spálená města, zmasakrované populace, přerušené civilizace, to vše je stejně skutečné jako zákony a cesty, které vybudoval. Pravda je, že Čingišán nemůže být zredukován na jediný narrativ. Je současně heroický i tragický, tvůrce i ničitel, pokrokový i barbarský. A možná právě tato neredukovatelnost je nejdůležitější lekcí, kterou nám nabízí. Dějiny nejsou jednoduchý příběh z hrdiny a padouchy. Jsou rozlehlým a složitým obrazem, v němž tytéž síly, které vytvářejí civilizace, je i ničí. Stojí za to zastavit se i u aspektu mongolského dědictví, který je často přehlížen, dopadu na umění a kulturu. Mongolská říše, ačkoliv v lidové představivosti spojená s ničením, byla i kulturním katalyzátorem obrovské síly. Perská miniatura, jedna z nejrafinovanějších uměleckých forem v dějinách lidstva, rozkvétala pod patronátem mongolského ilchanátu v Persii. Porcelán z éry dynastie Yuan kombinoval čínské techniky s perskými a mongolskými vkusy a vytvořil nový styl. Kobaltová modř zdobící nejslavnější čínský porcelán byla ve skutečnosti importována z Perzie po mongolských trasách. Mongolská hudba s její unikátní technikou hrdelního zpěvu, chömej, při kterém jediný zpěvák současně produkuje 2 nebo 3 tóny, přežila čas a fascinuje svět i dnes. Je to zvuk, který v sobě nese rozlehlost stepy, samotu jezdce na koni a vítr neustále vanoucí přes nekonečné pláně. Chceš-li pochopit mongolskou duši, nečti knihu dějin, poslechni si chömej a uslyšíš step dýchat. Mongolská step existuje i dnes.
Vítr fouká stejně. Koně cválají stejně. Nebe je stejně nesmírné a lhostejné. A někde pod tou zemí udupávanou kopyty, na místě, které nikdo nikdy nenajde, spí muž, který změnil svět. Ne laskavostí, nespravedlností, ale čirou, brutální, velkolepou silou lidské vůle. Doufám, že se ti toto vyprávění líbilo a pomohlo ti relaxovat, zatímco si poslouchal trochu dobré historie. Toto je tvůj noční historik, tvůj věrný společník pro tvé noci. Pokud se ti příběh líbil, zanech štědrý like a odběr kanálu, abys byl součástí této noční a vzdělané komunity. Tisíce lidí ze všech koutů světa, propojených touhou poznávat více, lépe porozumět minulosti, abychom lépe žili přítomnost. Děkuji, že jsi tu byl. Dobrou noc a nashledanou u dalšího dobrodružství.